Velmi zajímavými předměty, které se váží k Velikonocům, kromě kraslic, které jsme si připomněli minule, jsou předměty, které jsou nejenom ve sbírkách Slováckého muzea, ale můžete je vidět i v terénu, v rukou chlapců na vesnicích, na Uhersko-Hradišťsku a Uhersko-Brodsku. Jsou to hrkače, klepače či řehtačky. Klepat a hrkat chodí chlapci v Jalubích, Tupesích či Břestku na Zelený čtvrtek, Velký pátek a Bílou sobotu, kdy jsou umlčeny kostelní zvony. Chlapci se sejdou u křížku nebo u kostela, seřadí se do průvodu a obchází vesnici za hlomozu svých klepačů a hrkačů. Hlučení bylo vždy jakousi magickou praktikou zapuzující škodlivé síly. Hluk způsobený klepačí je však rytmický a součástí je většinou jednoduché říkání chlapců. Kolední obchůzka hrkačů je často doprovázena zvykem honění jídáše, kdy jeden z chlapců představuje jídáše, zároveň vede obchůzku a získává největší část vykoledované odměny. Ve sbírce Slováckého muzea máme jeden unikátní klepač s vyřezávanou postavou právě zmíněného jídáše. Vidět jej můžete jednak ve stále národopisné expozici Slováckého muzea, nebo nejrůznější hrkávky, rapotáče či řehtačky můžete vidět v jednotlivých vesnicích v předvelikonočním období na celém Uhersko-Hradišťsku a Uhersko-Brodsku. Dnes jsme si představili klepače a hrkače a příště vám ukáže kolega Jan Káčer, jak si upléct žilu.